Jak by to mělo vypadat? Na to se hodně naši čtenáři ptají. Zajímá je to třeba i dokonce seniori, kteří by rádi pro své zdravotní potřeby tohle využili. Obávají se toho, jestli nebudou ty údaje zneužity. A co tam tedy budeme vyplňovat? Já se jim vůbec nedivím. My jako Pirátská strana si velmi vážíme soukromí občanů samozřejmě. Proto jsme se snažili, aby ten registr byl vymyšlen tak, že vlastně nebude jednoduše zneužitelný. To znamená, ten registr existuje právě pouze proto, abychom oddělili nepovolené nakládání s konopím a to povolené nakládání s konopím a zároveň, abychom zajistili, že to konopí se nebude například dostávat nějakým významným způsobem na černý trh. To znamená, že bude pod kontrolou vlastně, kolik si to dané jedno registrační číslo nakoupí toho konopí na třeba jeden měsíc, jo? Aby se nedalo vlastně zneužívat toho legálního trhu například pro vyvážení konopí z Česka na třeba černý trh do Německa nebo černý trh do Rakouska a podobně. Aby tam nebyla nějaká šikana ze strany policie. Přesně třeba. Tak. Přesně tak. Bude tam tedy úřad na ochranu osobních údajů na to dohlížet, nebo měl by? My bychom zároveň chtěli tu regulaci postavit tak, že do toho registru by nebyl přístup třeba mimo soudní příkaz. Jo, nebylo by to tak, že by třeba policisté mohli zasahovat do toho registru, mohli by si třeba vyjet kdykoliv, kdy budou někoho legitimizovat, jestli je v tom registru. Protože to by pak mohlo vést k nějaké jako stigmatizaci, další šikaně, diskriminaci uživatelů.